Tak jo, já mám sice detektorářskou pauzičku, ale naskytla se mi příležitost zahledat si v takovémhle oploceném areálu, v takových zahradách, jakoby soukromejch. Jo, tady nevím, už asi 30 let oplocený, dřív tady bývaly normální políčka, prostě klasický. Takže by tady teoreticky mohlo něco bejt. Člověk si dá řekne, jo, tady je nechozený, tady toho bude spousta, ale tak hodně políček je nechozených, takhle volně přístupných, asi tam nic není, takže nevím, co by tady tak mohlo být za poklady, no, ale tady je znovu chvíle krásný to, krásný uvláčený políčko suchý, takže to zkusím, ale jsem se prý vyvážel dost bordel, takže nevím, jak to tady půjde, pak tam dál nějaký loučky a podobné věci, takže to tady prostě takhle prozkoumám, no, nemám zase tolik času, takže uvidíme, co tady na mě koukne, no, spíš si myslím, že tady bude hodně bordelu, no, ale uvidíme třeba i něco pěkného. Tak jen co jsem udělal první krok na políčko, tak po půl metru první signál, jak jsem si říkal, to musí být hnedka bordel. Ale při výkopu tady na mě kouká nějaký kolečko, ale vypadá to na hliníkáč. To asi korunka. To jo, tak to je dobrá. Rok 1962. Tak jakože dobrý teda. Tak uvidíme dál, mohla by tady být nějaká starší mince. No tak mé obavy byly oprávněné, protože tady fakt hvízdá to na každém centimetru. Komu mi bylo řečeno, že jsem se vyvážel bordel, protože tady jsou prostě rozemletý kousky nějakých to pixel a podobných věcí, takže to asi fakt nemá cenu. Sice políčko je to krásný, to rád bych se tady prošel. Ta první mince to byla nějaká náhodička, ale říkám no, samý bordel. Takže já se přešoupnu někam spíš tamhle dál, kde prý by to mělo být čistší. No, tady takový levobří plácek, jsou tady nějaký teda zvoraný políčka, pak je tady loučka. Je tady toho teda dost. by mohl člověk strávit celý rok klidně hledáním. Takže já zkusím tamhle nějaký ty zvoraný plácky, pak třeba i loučku, no. Uvidíme, jestli na něco tady šáhnu. Tak jo, tak jdeme na ten krásný obdélníček, to jsem fakt zvědavý, jestli tady něco může být. Tady už to je teda dost tiší. Až tady se mi ukázal po více metrech nějaký dobrý signál. Tak co to tak může být? Tak to nevím, jestli to je nějaký odnáček, nebo jenom nějaká součástka z něčeho. No, asi jenom součástka. No, to asi bude bordel, ale no, možná to bude. Kus odznaku uvidíme, až dočistíme. No, tady byl další signál a vypadá to na kuli. Taková docela velká kule starší. To je dobrý, to je pěkný nález. Super. Teď tady byl téměř toho povrchový signálek a je to nějaká plombička. Vídeň snad. Takže taková klasika, no. Je tady i jméno nějaký firmy. GAR Fritz tam snad, tak to je dobrý. Krásný nález. No, tady byl zase takový pěkně vyzvoněný signál, který by mohl být mincovní. Co žížel? Nesežral jsi mi můj stříbrňák? Ne, není to žížel. Někde tu je. No, to je brokovka, no, škoda jí. Tak a je to tady, to vykop jsem povrcháček a vypadá to na nějakou zelenou minci. Asi dvou heler nebo jedno heler. Tak to bude dvou heler asi. Jo, dvojčička je tam. To já tam snad uvidím i rok, to jak on bude hezký nakonec. 1893. Ale dobrý to. Tak jo, tohle jsou ty okamžiky, kdy má člověk radost z dvouhleru.
Tak zatím tady obdelníček můj nic moc, no. Už mám tak skoro půlku prošlou a moc toho nepíplo zatím. Tak se tady přešoupnu asi na tu loučku, no, vedle nebo někam, nevím. No a zde máme dalšího ucházejícího bukaníra. To jo, hukot. Tak to bude krejcárek 1812, jo, super. Tak to jsem tady nečekal, nebo teda nečekal, já tady čekám ledas, co člověk nikdy neví, to, co tady může kouknout. To a ten vypadá, že nebude úplně marný. Vypadá docela zachovalé. Super, to jo. Ještě tady obdélníčku dám šanci, už jsem chtěl jít jinám, ale možná ho dojdu celý teda. Tak hele jo, to je to pašák. Takovýhle už jsem teda asi docela dlouho nenašel, tak docela zachovalej. Jako je teda ošoupanej, ale hodně dobrý. To já jsem spokojený, to z toho mám radost. No teď se tady vykutálela další plombička. Se s nápisem čitelným. Špatná, dobrý. No, ještě pár metříků a jsem na konci, ale ještě se nám tady zjevil nějaký pikňák. Tak co to bude? Hele, mince hustý. To, to zase bude nějaký krejcárek asi. 1800. Ale ten už asi nebude v tak dobrý kondici jako ten předchozí. Nevím, jestli z něho vůbec něco teďka vyčtu, když ho pláchnu. No, možná to zkusím, ale to je dobrý. Hele, ono to je další 1812, tak super a není úplně nejhorší. Až ho trochu ošoupu něčím, tak to bude celkem fajn. To je tak dobrý. Jako je, no a pak se beru. Jako na to, že to je fakt takovýhle obdélníček, jako docela malej. Tak pár mincí padlo, nějaký ty plombičky, tak já myslím, že pohodička. Tak se ještě podívám tady na loučku pak, ale ještě tady na mě čeká teda pár ledniček, no uvidíme. Teď tu na mě čínu takovýhle povrcháček, asi to bude knoflík. Takový asi nějaký malý ozdobný knoflíček. Tak to jde. Zdobený já mám rád, jestli to teda je knoflík, to může být kus nějaký brože, možná že i jo, no každopádně je to pěkný. Ale už jsem teda skoro na konci, že si dám tady pak asi jednu lajnu a finí to tady na obdelníčku. Tak jo, tak asi poslední signály na tomhle plácku. A jo, podivnej hrot, klasika. To nevím, z čeho je, z ničeho asi. No, tak jsem byl tamhle na těch políčkách, ale tam už má nějaký hrách a kukuřici. Tak v tom jim nebudu chodit, takže jsem ještě na ty loučky, tak jsem chviličku, no. Teď tady mám první luční signálek. A hele, bude to mince. Jo. Nějaký malý komunista, nebo... Hele, to je... To bude dvaceťák. Klasika, tak to je hustý. Náš starý známý dvaceťák. To je vtipný, no, že takovýhle mince člověk skoro nenajde, no. To je dobrý. Tady jsem tady doloval něco asi z 30 centiáků. V prvním okamžiku mě trochu zamrazilo, že to bude mince. Stříbrná, ale vypadá to normálně olověný. To tady jsem to trochu líznul. Dříve nazývaný sudová plomba, teďka se tomu říká textilní závaží. Ale to je pěkný kousek teda. Fakt mě to vyděsilo docela, no. Jinak loučka nic moc, no, má takovej blbej ten drn, moc dobře se v tom nechodí, tak uvidím, no. Já fakt nemám rád kopání na louce, to moc to nejde. Zlatý políčko, no teď jsem tady vykoptil. Nějakou věc.
No ty král. Tak to je nějaká luxusní průvlečka. Tak to je paráda takhle celá. A navíc, co to je za materiál? To je nějaký bronz? Ne. Jo, tak to je luxus teda. Ta se mi teda hodně líbí, to mazec. Nevím teda, jak může být stará. Asi novověk, no. Asi určitě. Ale dobrý teda. Nebo jestli to Arden Bronze, to jo. No paráda, to je parádička. Tak tady máme možná poslední signálek. Bude to mince. To jo. To je taky hliník. Tak to vypadá. Bohemiáci. ČKD Praha. Bohemians to. Tak to je nějaký přívěšek, to hliníkovej. Ale hustý. Staňte, hraje Bohemka, to. Tak dobrý, to je hustý. Tak já povalím doma, musím říct, že to nebylo vůbec špatný, jako pár nálezů padlo, nějaký docela dobrý. A říkám, no tady ta plocha, to je hrozně ohromný. Tady by fakt člověk mohl strávit hrozně moc času, no, a myslím si, že by tady klidně mohlo ještě něco být, no. Třeba ještě někdy příště, no, stačí vzít flašku vodky, uplatit hlídače a člověk si může chodit, co hrdlo ráčí. No, tady to teda mám, taková docela slušná hrstička, tahle ta průvlečka, ta je teda hodně dobrá, ta se mi líbí, no a pak jinak nějaký hezký krejcárky, plombičky, no, klokánek, já myslím, že pohodička. Dobrý to bylo. Teď vypněte nás prosím, ať nebolí vás hlava.